Dámy a pánové, mé jméno je Fred, určitě už mě znáte, já jsem tady přelom internetu, dámy a pánové. Ne, jsem jenom týpek v masce, který se snaží převrátit něco, co je zcela nepřevratné, ale to už je, no... Tak určitě. Každopádně, já vás zdravím u nového videa, dneska se podíváme na ty, jenže se řešili na tomhle kanále, ale na které se dnes usměje takzvaná milost. Touto milostí samozřejmě myslím něco jako takový v uvozovkách unban, kdy zase budou moc psát komentáře, budou normálně zvýrazněné pod videí. Pokud ovšem nenajde opětně ten čas, jim ho zase udělím. Každopádně pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, to je velice důležité. No a užívejte tohleto videjko, pokud možno co nejlépe, a pokud nemáte ještě odběr, zvažte ho, než ho YouTube, nedej bože, spoplatní. Mé jméno je Frajer. My všichni víme, že já mám prostě práva na tomhle YouTube. Tady můžete vidět dvě zablokovaná videa, které jsem zablokoval já. To znamená, že já, jelikož vlastním nějaká autorská práva, jako každý tvůrce na YouTube, tak mám právo na to smazat z YouTube. Tohle jsou dva příklady. Začal bych tou MO Let's Play, která byla vlastně první zabanovaná, a to proto, že mě tam zesměšňovala ve videu, šířila fámy, které samozřejmě vůbec, ale vůbec nebyly pravda. A já ji dneska odpustím tím, že ne, že smažu tohleto oznámení, tohle už tady zůstane ty žádosti. Nicméně, já jí dám, jak kdyby, znovu říkám, v uvozovkách ten unban a uvidíme. Prostě Honza mě akorát neuposlechl, takže chudák přišel o celkem dost hlednutí, protože na jedny se téma bylo celkem dost, ale jak říkám, borec mě prostě samozřejmě neuposlechl a tak to taky dopadlo. A výmluva typu, však jsi mě vůbec nekontaktoval, hochu, já jsem tě kontaktoval několika způsoby, ty jsi mě ignoroval. Tvůj problém. Já už se k tomu vrátit nebudu, přece jenom už je to nějaký ten pátek. Každopádně, my si jedeme sem do nastavení, komunita, a tady můžete vidět, že já si můžu spravovat svoje určité členy, ať už to jsou moderátoři, schválení uživatelé a podobně, ale pak jsou tady samozřejmě ti skrytí uživatelé. To jsou uživatelé, kteří se nějakým způsobem ke mně chovali úplně nevhodně, hlavně v komentářové sekci. Každopádně já nejsem člověk, který by se tím úplně zaobíral, takže jsem je automaticky sem skryl, tudíž jejich komentáře se nemohou zobrazovat, nemůžou komentovat moje videa, je to jako kdyby dostali takový podmínečný ban. Oni ten komentář tam samozřejmě napíšou, ale vidí ho jenom oni sami, nikdo jiný ten komentář nevidí a v tom se mi tahle funkce neskutečně líbí. Můžete vidět, že MBA Let's Play je na prvním místě, protože to byl první člověk, ona vlastně odstartovala tu éru těch banů. Budu tomu říkat bany, sorry, ale já si to jinak asi vysvětlit úplně nedokážu. MBA Let's Play, jak jsem říkal, jo, natočila tu fámu. Já už to budu brát s rezervou, přeci jenom už jsem o dvě etapy výše, takže já to budu brát jako za uzavřený případ a Emo, dávej si prostě bacha na jazyka na to, co říkáš, OK? OK. Radim Show, není to ten Radim Show, jaký se zdá být. Co to znamená? Jednoduché. Je to člověk, který si založil kanál a s jeho jménem, pak se údajně mělo jednat o ukradený kanál a podobně a podobně a podobně. Já už to samozřejmě nějakým způsobem řešit nebudu, tahle ta kauza už je uzavřená a pro mě je zcela úplně bezvýznamná, takže budu to prostě a jednoduše ignorovat, jak se říká. Lolohondr, to tam byl nevhodný komentář, ale OK. Lhal bych prostě, kdybych řekl, že jsem občas taky něco špatného nenapsal na YouTube, takže už z toho důvodu. Crazy Dog, to už je úplně jináčí kapitola. Crazy Dog je prostě malé dítě, které se strašně, ale strašně chtělo dostat do hodnocení kanálu a řekl bych až násilnickým způsobem, nicméně každý jednou dospějeme, každý jsme dělali určité kraviny. Já když si do dneška vzpomínám, jak jsem ve 12 točil na YouTube, když se to správně v té době vůbec nemělo, protože na YouTube můžete do 13, pokud vím, tak samozřejmě se za to stydím a do dneška, když ještě narazím na nějaké svoje staré video, tak se snažím osmazat, takže já přesně vím, o co jde. Nicméně tady to budu celá ignorovat, prostě dětská nerozvážnost a až prostě dospěješ, tak si spolu možná někdy ťukneme u kávičky, takže asi tak. Ananas 951. Opětně nevhodný komentář, jo, nelíbilo se mi to úplně to zpracování. Každopádně mohl jsem mít na výběr, že mu smažu komentář a pak se to rozjítilo, takže z toho důvodu já už jsem ho pak skryl a nehodlal jsem se k tomu vracet, takže tak. Coolbody 45 je úžasná kapitola, dámy a pánové, protože to bylo vlastně to Boris Army, jestli si pamatujete, opětně zradím show vlastně tady toto všechno. A to je vlastně samo o sobě. Boris Army bylo prostě, já nevím, jaký spolek to mělo být, proč kradli ty kanály a podobně, každopádně já to budu brát s rezervou, takže tak.
A samozřejmě s touhletou partiou seděli Coolbody45, což bych řekl, že hlavním zakladatelem celé skupiny, aspoň to tak vyznělo v těch komentářích, je možné, že to byl úplně někdo jiný, nicméně za mě to byl Coolbodys, tak bych řekl, že byl nejmladší chudák. Poté to byl Kočko Křeček, ten patřil k němu, a nakonec to byl Peter Vko, ale ten nepatřil do té skupiny jako takové, ten je spíš za nevhodný komentář. Scanline to samé, nevhodný komentář, neúplně se mu povedl, nicméně myslím si, že už to pochopil, že na jeho komentáře nikdo neodpovídá, takže mu to asi nejspíše došlo. Robert Vašíček opětně, jo, nelíbilo se mu to tam, opětně špatný komentář, špatně zvolená slova, takže za mě prostě dostal tady to skrytí, nicméně si myslím, že už se podaučil, doufejme, a že už to bude zcela v pořádku. No nakonec je to Nealoj, který samozřejmě na to už si upřímně ani vůbec nepamatuju. Podle mě to opětně byl zase špatný komentář, většinou jsem to dával za špatný komentáře, pokud to nebylo čistě něco proti mně nebo mojí osobnosti. Každopádně za mě já bych to taky uzavřel a už bych to dále nehrotil. Dáme uložit a tímto jsme se zbavili tady těchto skrytých uživatelů, kteří můžou své komentáře opětně psát. Každopádně my si sjedeme do sekce komentářů a najedeme si na kontrolu. Občas se tam prostě objeví, že by něco mělo být schválené, jako třeba tohleto. To je samozřejmě něco, co... co k tomu dodat? Kelvina určitě všichni znáte a pokud ne, tak to napravte, jo, běžte normálně do komunity, tady ten odkaz a podpořte tohoto člověka, je i na YouTube normálně, spolu aj spolupracujeme, děláme mu náhledovky na Kelvinoviny a podobně, jo, můžete mě taky vidět v popisku videa jako grafika nikdy zmíněného, takže je to fakt jako bezva pocit, že můžu pracovat s tímto člověkem, kterému opravdu záleží na komunitě, stejně jako mě na vás, tak jemu na nás, jo, protože já stále spadám pod jeho komunitu, běžte tam. Nalijte tam a dejte mu, prosím vás, odběr, sledování a podobně, je to fakt skutečný člověk a když říkám, že skutečný člověk, tím myslím člověk s velkým srdcem. Opravdu, běžte, naběhněte, podpořte. Budu za to moc rád, jednak já, že jste mě poslechli, ale zároveň bude za to velmi rád i samotný Kelvin, který tohle jistě ocení. Takže jo, tohle by z tohle videa bylo všechno, já vám velice děkuji za zhlédnutí, pokud máte nějaké připomínky nebo něco, pište do komentářů, budu za to moc rád, no a my se uvidíme už v dalším videjku, které teď pro vás samozřejmě chystám. Jo a ještě mi napište klidně i druhý komentář, co si myslíte o této kameře, protože já jsem vyměnil kameru, kdo si to všiml už na začátku, tak lajčík. A chci znát váš názor na moji tvorbu, jestli byste něco změnili, poupravili a podobně, budu za to moc rád. Takže jo lidi, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.